Hviezdy televízie Senzy spievajú pre vás. Z domu, ale srdcom sú s vami. Srdcom s vami. Dobrý den, milí televizní diváci. Dobrý den všem na Senzy. Děláme teďka přenos. Vlastně to pojedeme živě s Františkem Kaslem. Taky zdravím. To je můj kapelník v kapele a můj drahý kamarád, ale to vy už asi jste měli možnost poznat. No, zaspíváme vám pár písniček a chceme vás především pozdravit. Chceme vám říct, že jsme určitě s váma. Mně osobně je strašně líto, jak jsme se doma tady bavili, že jsou zasaženi seniori především. A přitom to jsou ti, kteří to tady všechno vybudovali. Všechny ty záležitosti, kterými můžeme dneska používat, tak vlastně udělali ty generace před námi. A mě je moc líto, že právě tahle generace je tím zasažená, ale zase vím, že to je generace, která toho hodně zažila, prožila, že to neměli v životech lehké. No a tak my bychom vás chtěli jenom potěšit pár písničkama a pozdravit vás. Tak dáme vám třeba teďka písničku Nezacházej slunce, dáme, jo? Aby vám nebylo smutno. Aby vám nebylo smutno. Nezacházej slunce, nezacházej ještě, já mám potěšení na daleké cestě, já mám potěšení na daleké cestě, já mám potěšení. Mezi hory doly žádnej neuvěří, co je mezi námi, žádnej neuvěří, co je mezi námi. A mezi náma dvouma, mezi náma dvouma, láska nejstálejší a ta musí trvat do smrti nejdelší a ta musí trvat do smrti nejdelší. Trvej, lásko, trvej, nepřestávej trvat, až budou skřivánci o půlnoci zpívat, až budou skřivánci o půlnoci zpívat. Skřivánci zpívali, proč milý nepřišel, ona si zapomněl, a nebo za jinou šel, ona si zapomněl, nebo za jinou šel. Nezapomněl, ale rodiče mu brání, škoda naší lásky, škoda milování, škoda naší lásky, škoda milování. Celý mini koncert si môžete pozrieť už teraz na www.lepšisvet.sk. Srdcom s vami. Každý deň s inou hviezdou, každé 2 hodiny.